razí. Dnes je tomu právě měsíc, co jsem zde. Poznal jsem to z toho, že mi ráno zase brali krev. Včera byl u mne pan Vichtrle. Hrozně se těším na tatínka. Počasí tu ujde. Jím dost, jenže tam zdejší strava je tuze monotónní. Pořád Weinerschnitzel. 26.7.1923, Tatranská Polianka. Drazí, chcete-li mi už něco poslat, tedy trochu koňaku? Můj už došel. Nebo té dobré kořalky, co jsme s tátou jednou večer všem kupili. Prostějovská režná. Jsem po jídle tak vždy přeplněn, že mi to dělá dobře na trávení. Dal jsem si zde prát 3 košile a 3 povlaky. Od košile to přijde 4 koruny. 14.11.1923, Tatranská Polianka. Drahá maminko, slečna Trnková ti asi píše expres, abys přijela mě přestěhovat. Já píši, snad list dojde současně, abys zas nejezdila, protože gůr mě do toho tichého pokoje, který mi laskavě slečna Trnková chtěla přepustit, nechce pustit. Že prý v Badehausu není žádná sestra. Že pokoj má prý na prosinec už zamluven a kdesi cosi. Ale jak já mám v tomto kraválu existovat? Říkal jsem ti, že tomu tichému mému sousedu slyším v noci tikat hodinky. Teď tichý soused je pryč a vedle mě jsou 2 Maďarky. Dovedeš si to představit? Pokusím se to ještě týden vydržet, půjde-li to dobře. Neli, napíši ti a odjedu pryč, ať jsem třeba spolumrtvý, protože ten kravál by mě zničil a zbláznil dočista. Vzpomínám na tebe a na tatínka vroucně a líbám vás, Jiří. 28.12.1923, Tatranská Polianka. Drahý muži, ráno poslala jsem dopis a vše ti vylíčila. Nebezpečí není o nic menší ani větší. Situace nezměněná. Jen mi teď doktor Klein říkal, že je to u Jiřího zánět mozkových blan. Že si nedá nic předvídat. A že se ještě i zpamatovat může, čemuž zase věřím, neboť měl za poledne zase asi 2 hodiny jasné a schutí obědval, jako někdy dřív. Záleží prý na tom, vydrží-li to srdce. Ale to má stále 120 tepů.